Dobrý den. V tomto videu si řekneme něco o další velmi důležité rovnici, která se týká proudění, ustaleného proudění ideální kapaliny. Je to takzvaná Bernoulliho rovnice. Bernoulliho rovnice je v podstatě jenom přepsaný zákon zachování energie pro proudící kapalinu. Ovšem, genialita pana Bernoulliho spočívala v tom, že on si uvědomil, že kromě klasické potenciální tíhové energie, kterou má každý objekt, který je nad nějakou nulovou výškou, se u proudící kapaliny objevuje ještě další forma potenciální energie a že je nutné i do té rovnice zakomponovat. O co jde? Představte si, že máte takovou tu klasickou trubici, která se zužuje, a my víme, že v té širší části má nějakou rychlost V1, v té užší části má rychlost V2, a my víme z předcházejících lekcí podle rovnice kontinuity, že V2 je větší než V1. To ovšem znamená, že pokud si tady vezmeme nějaký malinký objem, nějaký objemový element té kapaliny a stejný objem si vezmeme tady, že tenhle, v tomhle místě má ten objem větší kinetickou energii než tady. A protože musí platit zákon zachování energie, tak to prostě znamená, že tady je nějaká kinetická energie 1 a je tam ještě něco a to vykompenzuje tu kinetickou energii 2, protože ta kinetická energie 2 je větší. A to něco, tomu se říká tlaková potenciální energie. Prosím vás, já jsem to tady zjednodušil. Tady samozřejmě může být to něco jedna a tady může být ta potenciální tlaková energie 2. Nicméně musí platit, že tenhle součet se rovná tomuto součtu. Určitě to nebude klasická tíhová potenciální energie, protože ta trubka je vodorovná, výška toho elementu se nemění, takže musí tam být prostě ještě něco. Ano. A teďka, jak to něco, tu tlakovou potenciální energii, zjistíme. No, zjistíte to, nebo myšlenka je zase velmi jednoduchá, zjistíte to z práce. Ano, protože u té rovnici kontinuity my jsme se vlastně vůbec nezajímali o to, proč se ta kapalina pohybuje. Jenomže ta kapalina se většinou pohybuje proto, že na ní někde něco tlačí. Ano, u rovnice kontinuity jsme se o to nezajímali, ale tohle nemůžeme pominout. To tam objektivně je, někde prostě bude nějaké čerpadlo, které bude tu kapalinu tlačit, nebo to může být injekční stříkačka, bude tam nějaký prst, který tlačí na ten píst. Prostě je tam někde nějaká síla, která tu kapalinu uvádí do pohybu. A ta síla se přes nějaký píst promítne do té kapaliny jako tlak. To znamená, pokud máte nějakou tu kapalinu a na ní působí tlak a ta kapalina, bude to nějaký zase nějaký velice úzký, velice vrstvička, malinká, tenoulilinká a ona se posune o nějakou vzdálenost x, tak vy uděláte nějakou práci. Předpokládáme, že ten tlak je tady konstantní, to znamená síla tlaková je P krát S a práce, kterou ta tlaková síla udělá,
je P krát S krát X. No jo, ale tohle to už jsme viděli v předcházejícím videu. S krát X je prostě objem toho válce. To znamená, ta práce, kterou ta tlaková síla udělá, je P krát V a ta práce se projeví v té kapalině, nebo popisu ji přirovnáme, že to je ta potenciální tlaková energie. Takže kapalina, která je pod tlakem a pohybuje se, má samozřejmě klasickou kinetickou energii a kromě té klasické energie má ještě tlakovou potenciální energii, která se vypočítá podle vztahu V krát P nebo P krát V, to už je jedno. Tak a pokud tohle to víme, můžeme začít sestavovat tu Bernoulliho rovnici. Pan Bernoulli to ještě trošičku zkomplikoval tím, že jak si zakomponoval do toho problému i to, že ta trubice nemusí být vodorovně, ta trubice může být nějak šikmo, může jít ze zhora dolů. Ano, takže zakomponoval do toho i tuhletu možnost. Takže v nejobecnějším situaci máme trubici, která se zužuje a která je šikmo. Ta trubice má někde, bod si označíme 1, má rychlost V1, je tam tlak P1 a tady někde budeme mít nulovou hladinu potenciální energie a bude tam výška H1. Tady máme situaci 2 a kapalina má rychlost V2, tlak v té kapalině je nějaký P2 a výška nad nulovou hladinou je H2. A pro tu kapalinu, pokud je to ideální kapalina v ustáleném proudění, musí platit zákon zachování energie. To znamená, musí platit, že kinetická energie na začátku plus klasická potenciální tíhová energie na začátku plus tlaková energie na začátku se musí rovnat kinetická energie na konci plus tíhová energie na konci plus tlaková energie na konci. Na tom není vůbec nic složitýho, to je naprosto klasický zákon zachování energie. Ale teď to přepíšeme do konkrétních vztahů, protože my jednotlivé členy umíme popsat. Že jo? To znamená, tady budeme mít 1/2 mv1 na druhou plus mgh1 na druhou plus p1 krát v, protože tady máme nějakou hmotnost té kapaliny a ta kapalina má nějaký objem. Samozřejmě ten zákon zachování energie platí pro stejné hmotnosti. Ano? Pokud by se tady mezi tímhletím a tímhletím změnily hmotnosti, tak to přestane fungovat, ale to se u toho ustáleného proudění nestane. Tak, 1/2 m, musí to být stejné m, v 2 na druhou, plus mgh2 plus P2 krát V, zase musí to být stejný objem. Takže teď jsme ten zákon zachování energie přepsali do jednotlivých vzorečků, ale to ještě pořád není konec, protože pokud budete dělat nějaké experimenty s tou kapalinou, těžko si tam někde vyznačíte nějaký 1 kg kapaliny a budete studovat, co dělá ten 1 kg kapaliny. Takže pan Bernoulli udělal ještě takový jednoduchý matematický trik a celou tu rovnici vydělil tím objemem V. No, tady dostanete M lomeno V a víme, že M lomeno V
je hustota té kapaliny. A to je výborné, protože hustota té ideální kapaliny je všude stejná a nemusíme se zabývat o to, jestli bereme takovýhle malinký kousek kapaliny nebo takovýhle. Nemusíme se o to vůbec starat. Tím se nám to dostane do tvaru. Jedna polovina rho V1 na druhou plus H1 rho G plus P1 rovná se jedna polovina rho V2 na druhou plus H2 rho G plus P2. Tohle to je teda Bernoulliho rovnice rozepsaná pro ty body 1 a 2. Někdy v knížkách to můžete vidět tak, že oni v podstatě říkají, že tohle to je konstanta. Ono to totiž musí platit v místě 1, musí to platit v místě 2, musí to platit v místě 3, musí to platit v místě 4. Prostě musí to platit všude. To znamená většinou, nebo takhle ne většinou, pokud něco počítáte, počítáte s touhle rovnicí. Ale v knížkách se to může objevit ve tvaru 1 polovina rho V na druhou plus H rho G plus P rovná se konstanta. Ano. Oba ty zápisy jsou ekvivalentní, ale samozřejmě, pokud chcete něco spočítat, asi to budete počítat podle téhleté formy. Tahle je jenom taková elegantní na ozdobu. Tak, to je teorie. Teďka problémy. Prosím vás, tady se předpokládá, že máte ideální kapalinu. A ideální kapalina nemá tření, není viskózní. To ovšem pro reálnou kapalinu absolutně neplatí. To znamená, tahle ta rovnice je pěkná, je elegantní, ale k reálné kapalině nedává žádné rozumné odpovědi. Kvalitativní. Co je důležité? Ono, kdyby to bylo jenom takové cvičení o něčem, co nemá žádný význam, tak to nemusíme dělat, že jo? Ale ono to nějaký význam má. Ono vám to nedá dobrá čísla pro reálnou kapalinu, ale dává vám to kvalitativní představu o tom, co se tam děje. Ukážeme si malinký experiment. Tohle je zase naprostá klasika, možná už jste to viděli, možná ne. Máte dva papíry, postavíte je takhle vedle sebe. A teď mezi ty papíry začnete foukat. Otázka je, co se s těmi papíry stane. No, pokud jste tohle neviděli a máte jenom takový intuitivní náhled na fyziku, řeknete si, no já mezi ně foukám, ty papíry půjdou od sebe. No jo, jenomže když si tohleto zkusíte, a můžete si to zkusit i doma, abyste věděli, že nepodvádím, tak vidíte, že ty papíry jdou k sobě. Ano, to znamená, ta odpověď je trošičku kontraintuitivní a vysvětlení vám dá právě ta rovnice kontinuity. Ten vzduch, který tam proudí, je zhruba ve stejné výšce, to znamená, tyhle ty dva členy se vyruší a prostě zjistíte to, co jsme zjistili vlastně na začátku u té trubky, že tam, kde se ta kapalina nebo ten plyn v tomto případě pohybuje rychleji, je menší tlak. A protože ten vzduch se pohybuje rychleji mezi těmi papíry, protože mezi ně foukám, zatímco venku se ten vzduch nepohybuje, tak to znamená, že mezi těmi papíry se objeví menší tlak, klesne tam tlak, no a ty papíry budou tím vnějším tlakem tlačeny k sobě. Ano? Takže prosím vás, důležitá věc, Bernoulliho rovnice vám pro reálnou kapalinu nebude dávat dobrá čísla, ale bude vám dávat dobré předpovědi, co se asi, nebo rozumné předpovědi, co se asi tak stane. Ano? To znamená, kvantitativně nic moc, ale kvalitativně dává dobré předpovědi. No, tohle to je hračka, no, říká se tomu hydrodynamický paradoxon, ale, nebo aerodynamický paradoxon, ale ono to má praktický význam.
Klasický praktický význam je křídlo. Ano. Křídlo je nějaký takovýhle tvar přibližně. A pokud se to křídlo pohybuje, tak ho obtéká vzduch. A celá idea je v tom, že pokud tam zase máte ustálené proudění, tak tenhle ten vzduch dělá větší dráhu a to znamená, on za stejný čas urazí větší dráhu, to znamená, on má větší rychlost. Když tady bude V2 a tady bude V1, tak máme, že V2 je větší než V1. A už jsme si řekli před chvílí, tam, kde je větší rychlost, je menší tlak. To znamená, tady je tlak P1, tady je tlak P2, ale tentokrát P1 je větší než P2. A to znamená, že se tady objeví rozdíl tlaků, který způsobí, že se tam objeví nějaká tlaková síla a celé to křídlo začne být nadnášené nahoru. Vidíte, že to je zase jenom kvantitativní popis. Ano? Tam nejsou žádná čísla, že V2 je tolik a tolik a V1 je tolik a tolik. To je jenom popis toho, co se asi tak stane. Pokud chcete nějaká čísla, tak to budete muset udělat experimentálně. Takhle, já upřímně řečeno nevím, jak je to dneska, no, ale v minulém století, když prostě konstruovali první letadla, tak to všechno museli vyzkoušet. Dneska, když jsou ty superpočítače, možná se to dá i spočítat, ale v těch začátcích toho letectví prostě přišla idea a experimenty. To samozřejmě není jediná věc, co s tím můžete dělat. Že jo? Vy to můžete vzít, to křídlo můžete otočit. Přehnal trochu, ale vy máte fantazii. A umístit to někam na auto. A máte krásný spoiler, tentokrát se tam objeví síla, no nebo to můžete dát sem, že jo? A objeví se tam krásná síla, která začne to auto přitlačovat na silnici. Tím, že se zvětší ta přítlačná síla, se samozřejmě zvětší smykové tření a to auto je stabilnější, lépe na té silnici drží, umožňuje vám to projíždět zatáčky větší rychlostí, pokud jste pilot Formule 1, jedna radost. Další věc, kde se tenhle ten efekt využívá, je úplně jednoduchý rozprašovač. Máte nějakou nádobu, v ní budete mít trubičku, a máte nějakou vodu a teď tady foukáte vzduch. Tím, že tady foukáte vzduch, vznikne podtlak, úplně stejně jako vznikl mezi těmi papíry. Ta kapalina vystoupá, nesmí to být samozřejmě moc, musí to být udělané tak, aby to ta kapalina stihla až na kraj. A začnete rozprašovat tu kapalinu. Jo? To je v každém rozprašovači, v každém spreji na vlasy, to je v podstatě tenhle ten princip. Takže je to zase využití Bernoulliho rovnice v praxi. Zase nemáte žádná čísla, ale máte ten efekt. A kromě těch věcí, které se teda používají prakticky, existuje ještě jedna situace, kde se využije Bernoulliho rovnice. No takhle, ono jich je víc, ale o téhle té jedné se ještě zmíníme. A to je výtok kapaliny otvorem. Představte si, že máte nějakou přehradu,
prostě nějaká přehrada, rybník nebo Lipno, to už je v celku jedno. A tady máte třeba hydroelektrárnu nebo prostě výpust a tady vám z toho stříká voda. A vás zajímá, jakou rychlostí ta voda bude stříkat z toho otvoru. No, tak tady tu situaci si označíme jako jedna, tuhle situaci si označíme jako dva a začneme psát Bernoulliho rovnici, že jo? Takže jedna polovina rho v jedna na druhou plus h jedna rho g plus p jedna rovná se jedna polovina rho v dva na druhou plus h dva rho g plus p dva. No, takže první věc, musíme si stanovit, kde máme nulovou výšku. Aby se nám to dobře počítalo, dáme si, že nulovou hladinu potenciální energie máme v místě toho výtoku. Potom, samozřejmě, tohleto je nula. Další věc, my máme nějakou přehradu, ta přehrada veliká, ano, a pokud tam máte ustálené proudění, tak to znamená, že ta voda, která tady odtud odteče někde z nějaké řeky nebo potoku, zase přiteče. To znamená, ta hladina se nepohybuje ve vertikálním směru, tam budou nějaké vlny a tak dále, ale ta hladina neklesá, nestoupá, ta hladina je konstantní. To znamená, rychlost V1 je nulová a tohle je taky nula. No a další věc je, že pokud máte takovou normální přehradu nebo rybník, tak rozdíl tlaků v té pozici nahoře a dole je zanedbatelný. Ty tlaky jsou v podstatě stejný. Ano? To znamená, P1 je rovno atmosférickému tlaku a P2 je taky rovno atmosférickému tlaku. Samozřejmě, pokud byste postavili něco absurdního, že ta hladina bude někde na Mount Everestu a dole to budete mít někde v tom údolí dole, kde rozdíl, výškový rozdíl bude 8 km nebo 7, tak potom ty tlaky stejně nebudou a ty tlaky bychom započítat museli, ale pokud zůstanete v takových malých českých poměrech, kde jsou to stovky metrů, a možná ani to ne, tak prostě ty tlaky budou stejné. No, takže oni se nám ve skutečnosti odečtou. Takže to, co vám tam zůstane, je H1, ale my už nepotřebujeme to označovat H1, protože my tam nic jiného nemáme, takže tohle bude H, takže dostanete, že H rho G rovná se 1 polovina rho a V2 je to naše výtoková rychlost, V na druhou. No a vypočítat z toho V není žádný problém. Takže dostanete výtokovou rychlost. Zase, prosím vás, tohle platí za těch podmínek, které jsem tady popsal. To znamená, že ta hladina se nepohybuje, anebo se pohybuje jenom doopravdy velmi, velmi, velmi málo a že ten výškový rozdíl není takový, aby způsobil nějaký významný rozdíl tlaku. Ano. Potom ta výtoková rychlost se dá vypočítat tímhletím způsobem a funguje to velice dobře. Pokud byste, nebude vám to fungovat, pokud budete mít, a tam se teda dělá hodně často chyba, nebude vám to fungovat, pokud budete mít nějakou sklenici ve třídě nebo plastovou nádobu a ona bude, ta voda bude vytýkat, ale ta voda nebude přitýkat, to znamená, ta hladina bude klesat. Protože v okamžiku, kdy vám ta hladina klesá, tak tenhle ten člen není nulový a musíte ho do té rovnice započítat a potom samozřejmě už nebude platit to V rovná se 2G
H, ale bude tam ještě nějaký další člen. Ano? To znamená, vy potřebujete doopravdy, aby ta hladina, ta horní hladina se nepohybovala. Pokud vám ta horní hladina klesá, pokud ta voda ubývá, tak tohle to neplatí. Neplatí to po celou dobu, ono to platí v každém jednotlivém okamžiku. Ano? To znamená, vy to můžete použít jako okamžitou rychlost. Ale problém je v tom, že to nebude konstanta. Zatímco u té hydroelektrárny to můžete brát jako, že to je konstantní hodnota. Zatímco tady se vám bude to H měnit a jak se vám bude to H měnit, bude se vám měnit ta výtoková rychlost. A ještě navíc se tam někde objeví nějaký člen, který bude zahrnovat pokles rychlost té hladiny. Tak. Takže tím bychom skončili s teorií Bernoulliho rovnice.